Reakci československé společnosti na únosy občanů sovětskými bezpečnostními orgány je možné nahlížet ze tří různých úhlů. Buď vyjdeme z přesvědčení, že své volné jednání sovětských orgánů všechny zaskočilo, že nikdo nechápal, o co vlastně jde, že československá společnost nebyla připravena na sovětskou aroganci, neohlížející se na mezinárodní právo a na nedotknutelnou suverenitu jiné země, která navíc byla smluvně stvrzeným spojencem v boji se společným nepřítelem že nikdo netušil, jaké důsledky pro československé obyvatele, kromě porážky tohoto společného nepřítele, bude mít příchod sovětské armády do Československa. Že nikdo nečekal, jak toho sovětský svaz okamžitě začne využívat pro své další politické zájmy. Že československá politická reprezentace byla překvapena tímto střetem s podstatou sovětské skutečnosti. A že po procitnutí z této politické slepoty se už nedalo nic dělat. Nebo můžeme nahlížet na chování Československé republiky jako na bezmocné přihlížení fa a compli. Že vnímala sovětskou své voli jako součást excesů provázejících konec války a jako bezprostřední snahu vítězů o co největší politické zhodnocení válečného úspěchu. Že pocitovala únosy československých občanů sovětskými bezpečnostními orgány jako problém, který však nepovažovala za možné řešit vzepřením se sovětskému svazu Protože tím by mohly být ohroženy další dobré vztahy s mocným spojencem. A že se proto odvažovala pouze pragmaticky poukazovat na to, aby se únosy nestaly překážkou pro oportunistické, prosovětské zájmy naší politické reprezentace. A tedy shledávala jako menší zlo unesené obětovat. A konečně nelze přehlédnout, že určitým skupinám v Československé republice akce sovětských bezpečnostních orgánů vyhovovala neboť přispívala k likvidaci ideových odpůrců, postupně se prosazující celospolečenské levicové orientace a následné sovětizace poválečné československé společnosti. Takže některé politické síly, zneužívající svůj mocenský vliv, dokonce při únosech našich občanů do sovětského svazu, asistovali nebo z nich těžili pro upevňování svých pozic. A tak si na své přišel také politický hyenismus. Výsledkem pak bylo, že Nebylo přijato žádné rozhodnutí, které by mělo bránit své volnému postupu sovětských bezpečnostních orgánů, narušujícímu výsostné území Československé republiky a zájmy a integritu jejich občanů. Že nebylo vysloveno žádné zásadní odmítnutí tohoto porušení mezinárodního práva a suverenity Československé republiky. Že na místo protestu bylo Sovětskému svazu pouze poukazováno na netaktičnost akce pro jeho obraz. A pro prosazování jeho dlouhodobých záměrů v Československu. Že veškerá problematika únosů československých občanů sovětskými orgány byla tak svedena na úroveň pouze formálně administrativního zaúřadování, které navíc bylo stále více torpédováno při takáním některých československých politických sil sovětské represi. A že pokusy o získání informací od sovětských orgánů o osudech některých odvlečených, a žádosti o jejich propuštění byly ve směs neúspěšné pro neskrývané obstrukce ze strany Sovětského svazu. Tragické dezorientace a prosovětské devotnosti tehdejší československé státní reprezentace tváří v tvář sovětské zvůli výmluvně vypovídá řada dochovaných dokumentů a svědectví. Ještě když 23. května 1945 státní tajemník Ministerstva zahraničních věcí Vlado Klementis upozorňoval sovětského velvyslance Valeria Nazorina, že se stavě otázka vydání všetkých československých občanov zajistěných NKVD na Slovensku, šlo československému diplomatovi pouze o osoby podezírané ze spolupráce s Němci a na základě rozhodnutí Slovenské národní rady o potrestání kolaborantov a tak dále, stíhatelné vlastními silami. Osud jiných odvlečených osob komunistického státního tajemníka zpočátku zřejmě příliš nezneklidňoval. Záznam zjednání zástupce ministerstva zahraničních věcí na ministerstvu vnitra 30. května 1945 sice konstatoval, že ministerstvu zahraničních věcí byly hlášeny případy zatčení sovětskými orgány, osob československé státní příslušnosti i cizinců s prozbou o vyšetření, kde se postižené osoby nalézají. A podle názoru ministerstva vnitra jedině kompetentním v těchto věcech je ministerstvo zahraničních věcí, které se může obracet na sovětský zastupitelský úřad ve formě verbálních not a podobně. Ale pak pan státní tajemník dr. Vlado Clementis rozhodl dne 5. června 1945, že se v dané věci nemá prozatím v ministerstvu zahraničních věcí nic podnikat. Ad acta 14. července 1945. Nota zaslaná ministerstvem zahraničních věcí 6. června 1945 sovětskému velvyslanci a zabývající se otázkou zavlečených československých občanů bohužel zatím nebyla nalezena. Patrně však obsahovala pouze překlad nařízení Slovenské národní rady, zmíněné na předcházející schůzce se Zorinem. Současně se na ministerstvo zahraničních věcí obrátil náčelník hlavního štábu Československé brané moci divizní generál Bohumil Boček. Stále se opakují případy, že na území republiky jsou orgány rudé armády zatýkáně deportování za hranice českoslovenští státní občané. Prosím o zakročení u velvyslance Sovětského svazu, aby ve smyslu sedmého článku dohody mezi Sovětským svazem a Československou republikou bylo zajišťování a zatýkání československých státních občanů zastaveno. A dále, aby ti, kdož dosud byli zajištěni nebo deportováni, byli bez odkladu vydáni československým bezpečnostním orgánům. Ani toto upozornění se však zřejmě nedočkalo žádné viditelné odezvy. Až 24. července 1945 připomíná Klementis sovětskému velvyslanci Zorinovi znovu a naléhavo vec slovenských občanů zajistených NKVD, tedy stále však pouze Slováku. Únosy ostatních občanů představitelé Československé republiky zpočátku registrovali pouze okrajově. A teprve záznam pro pana státního tajemníka doktora Vlado Klementise ze 6. srpna 1945 obsahuje přehled československých státních příslušníků zadržených orgány NKVD na území Československa, z nichž někteří jsou ruské respektive ukrajinské národnosti, se 14 jmény. Záznam uzavírá doporučení vedoucího oddělení 2.1. Ve všech uvedených případech nebyly dosud odeslány žádosti na velvyslanectví Sovětského svazu v Praze a považoval bych, pane státní tajemníku, váš rozhovor s panem velvyslancem Zorinem v těchto případech za nezbytný. U všech osob na seznamu přitom byly uvedeny skutečnosti jednoznačně vyvracející eventuální podezření z činů spáchaných v souvislosti s druhou světovou válkou a německou okupací Československa. Byla přitom citována prohlášení sousedů nebo spolupracovníků přes vyjádření jednotlivých národních výborů až po potvrzení zemského velitelství SNB a nebo výsledky šetření samotným ministerstvem vnitra. Memorandum, které ministerstvo zahraničních věcí 11. srpna 1945 zaslalo sovětskému velvyslanectví v Praze, se však o těchto garancích nezmiňovalo a opět jen opatrně žádalo. Ministerstvo zahraničních věcí dovoluje si v příloze zaslat seznam československých občanů, zajištěných orgány rudé armády nebo orgány NKVD na území Československé republiky a dovoluje si požádat v velvyslanectví Svazu sovětských socialistických republik laskavě zařídit u příslušných sovětských vojenských orgánů, aby v seznamu uvedené osoby byly vydány československým soudním orgánům a nebudeli námitek ze strany sovětských příslušných vojenských orgánů, též spolu s obvinujícím materiálem, který se případně nalézá v dispozici sovětských orgánů. Zajištění československí občané budou předáni k potrestání československým národním soudům. Příslušný ve věci válečných zločinců, nepřátel, škůdců a kolaborantů. Jako kdyby se diplomacie Československé republiky rozhodla alibisticky předstírat, že nepochybuje o nutnosti zajištěné stíhat. Jenom by bylo lepší učinit tak vlastními československými soudy. Snad chtěla vytvořit dojem, že nabízí sovětským orgánům možnost vycouvat ze vzniklé situace. Třeba, že samozřejmě byla dobře informována o tom, že důvody, Kvůli nímž sovětské orgány zadrželi československé občany, jsou zcela jiné. Českoslovenští představitelé totiž zřejmě již začínali tušit, že sovětský svaz vůbec není ochoten vzniklou situaci jakkoliv vysvětlovat, či dokonce napravovat, čemuž nasvědčuje výčitka v závěrečném odstavci memoranda. V souvislosti s výše uvedeným dovoluje si ministerstvo zahraničních věcí připomenout velvyslanectví Sovětského svazu, že v době pobytu československé vládní delegace v Moskvě v červnu tohoto roku měl o této otázce rozhovor pan Ursíny, náměstek předsedy vlády Československé republiky. S panem Višinským, zástupcem Národního komisaře zahraničních věcí Sovětského svazu, při němž bylo řečeno, že rozhodnutí sovětských kompetentních orgánů bude v dohledné době sděleno vládě Československé republiky. Na schůzce s velvyslancem Zorinem 13. srpna 1945 Klementy problém odvlečených československých občanů skutečně otevřel. Do záznamu potom nadiktoval. Ukazuje mu záznam a pamětnou zápisku týkající se československých občanů, zatknutých orgány NKVD, respektive ČA, a odvezených mimo hranice Československa. Ukazuje mu telegramy, žádosti, potvrdení od orgánů komunistické strany, národných výborov a tak ďalej a upozorňujem, že věc je už velmi naléhavá a vyvolává nepokoje najmä na Slovensku. Tím viacej, že v mnohých případech se skutečně jedná o zatknutí na základě falošných údajov a podobné. Odpověď? Ako som už bol niekoľko razy povedal, nemá smysl robiť intervencie v jednotlivých prípadoch. Vec musí být generálně riešená a urgoval som ju niekoľko razy. Ukazujem na to, že chvála Bohu, zo Sanoku, boli už mnohí oslobodení a to na základě individuálních intervencí jednotlivých rodinných příslušníků u velitelia sanockého tábora. Nehovorím proto, aby som tuto prax zastavoval. Naopak jsem rád, že aspoň v některých případech byly nesprávnosti korigované. Ale věc může být likvidována len generálním vydáním všech zatknutých československých občanů. Postoj Klementy se tak zůstával nezměněný a pod pojmem českoslovenští občané měl na zřeteli stále především masu na práci do Sovětského svazu deportovaných Slováků. Sovětský svaz sice postupně propustil nevelký počet odvlečených obyvatel Slovenska, ale přitom se stále snažil vytvářet zdání, že jejich zadržení bylo jen zcela přirozenou součástí válečných opatření. Protože bylo motivováno podezřením ze spolupráce za druhé světové války s Němci nebo Maďary, nebo protisovětských sabotáží. Tato kauzalita byla ještě zdůrazňována spojováním řešení jejich osudů s osudy zajatých Slováků, kteří sloužili ve slovenské, maďarské, rumunské nebo německé armádě. Ze sovětského zajateckého tábora v Samoku v Polsku byli tehdy propuštěni právě především zajatí bývalí příslušníci slovenské armády. Na další schůzku 22. srpna 1945 přišel sovětský velvyslanec s těšínským jablíčkem, Klementy o tom uvedl záznamu. Vo věci zatknutých Čechů a Slovákou bylo už v Moskve urobené zásadné rozhodnutí o jejich prepustení, respektive odovzdání našim orgánům. Jsou ale nejasné určité body a vyžádal si Zorin přesnější informaci o kategoriách tých, kteří mají být prepustení, čo mi po dojdení oznámí. O několik dnů později sovětské velvyslanectví pak sdělilo notou ministerstvu zahraničních věcí, že budou propuštěni všichni slovenští zajatci. Tento slib nikdy však nebyl splněn a zajatí vojáci bývalé Slovenské republiky se vraceli domů ještě řadu let, nebo dokonce navždy někde v sovětských táborech zmizeli. Žádné zásadní rozhodnutí Moskvy s největší pravděpodobností tehdy vůbec neexistovalo a velvyslanec pouze blafoval. Únosy, které byly viditelně motivovány politickými zájmy Sovětského svazu, ponechávali českoslovenští představitelé zpočátku zcela bez komentáře. Některé politické síly tyto sovětské zájmy zjevně sdílely a nebyly příliš nakloněny intervenování ve prospěch odvlečených. Snažili se, aby k intervencím bylo přistupováno selektivně, až podle politického úsudku ministerstva vnitra. Například byl společnými silami ministerstva vnitra a ministerstva národní obrany zamítnuto intervenovat ve prospěch armádního generála Sergeje Vojcechovského. Sovětský svaz se však stejně nehodlal zabývat žádnými intervencemi. 18. září 1945 uložil Klementy s radiogramem československému Šáž v Moskvě Jaroslavu Hnízdovi. Intervenuje dla možnosti u Vyšinského za okamžité prepuštění všetkých našich občanů, Slováků i Čechou, zajistěných orgánmi NKVD a odvedených mimo území republiky. této záležitosti intervenovala už Ursínu Vyšinského za nášho pobytu v Moskve. Přitím a od vtedy aspoň raz týždeně jsem urgoval vybaveně u Zorina. Před několikými týždnami informoval Mazorin, že už bylo rozhodnuté zajistení prepustit. Napriek tomu se dodnes tak nestalo. Vysvětli Vyšinskému, že situácia je politicky neudržatelná. Nakolko se na Slovensku vě, že velká část těchto zajistených jsou osoby nevinné, a jsou mezi nimi osvědčení komunisti, partizáni, vojáci. Tato situace se na Slovensku zneužívá podvratnými živlami pro znevažování autority vlády, Agituje se tiež voči mne osobně rozširováním zpráv, že zadržujem prepusteně zajistěných, lebo je mezi nimi aj mnoho příslušníků strany demokratické. 23. září 1945 oznámilo velvyslanec v Depeši do Prahy. Hnízdo provedlo intervenci u zástupce komisariátu zahraničí Vyšinského ve věci propuštění na svobodu zatčených svého času československých občanů. Vyšinský slíbil zakročit o okamžité propuštění, ale žádal jmený seznam. Velvyslanectví pak žádá okamžité zaslání tohoto seznamu s příslušnými osobními daty. Seznamy předané sovětskému velvyslanci Zorinovi před více než měsícem, jako kdyby nikdy neexistovaly. 26. září 1945 Klementis o rozhovoru československého šáždiafe s Vyšinským informoval Zorina. A protože byl zřejmě tísněn Slováky okamžitě 29. září 1945, tlumočil Zorinovi a Vyšinského sliby zboru pověřenců v Bratislavě. Napřed se ohradil, že již od Košic se neustále snaží urgovat propuštění všech československých občanů zajištěných orgány NKVD. A pak sděloval, že asi před měsícem byl informován Zorinem, že došlo k zásadnímu rozhodnutí o propuštění všech zajištěných československých občanů, když ale nedošly konkrétní zprávy, ani Zoriny neobdržel v podrobnostech, Šáždiafe v Moskvě osobně intervenoval u Vyšinského. Ten se opět kladně vyjádřil k této samozřejmé žádosti, ale vyžádal si od nás seznam zajištěných. Pověřil jsem proto příslušné oddělení, aby ze seznamů zaslaných mi ze Slovenska a obsahujících přibližně 600 jmen byly vybráni občané slovenské a české národnosti a tento seznam v nejbližších dnech odešlu národnímu komisaři Vyšinskému. Všechno však nasvědčuje tomu, že první seznamy byly Lidovému komisariátu zahraničních věcí Sovětského svazu předány nikoli v nejbližších dnech, ale až mnohem později. Jednostranný přístup komunistického státního tajemníka k řešení vzniklé situace, preferující oběti sovětské zvůle ze Slovenska před ostatními odlečenými československými občany, se pokusil obejít lidovecký náměstek předsedy vlády Monsignor Jan Šrámek. Opakovaně se obrátil na ministerstvo národní obrany, oddělení hlavního štábu pro styk se spojeneckými armádami, se žádostí o propuštění bývalého československého předsedy zemské vlády autonomní podkarpatské Rusy Augustina Vološina a štábního kapitána československé armády Nikolaje Petrova. O nich se dověděl, že jsou spolu s dalšími československými občany zadržování ve věznici v polské Ratiboři. Ve vojenském historickém archivu je dochován dopis Šrámkova sekretariátu ze 4. října 1945 se zjevně přiloženým seznamem, obsahujícím kromě jmen štábního kapitána Nikolaje Petrova a o kousek níž Augustina Vološina údaje o dalších 55 osobách, převážně zřejmě Rusech a Ukrajincích, a jen několika málo Češích a Slovácích ve směs s bydlištěm v různých městech Československé republiky. O nich se podle všeho předpokládalo, že jsou rovněž vězněni v Ratiboři. Seznam byl tehdy pravděpodobně pořízen podle informací získaných od několika desítek v Ratiboři vězněných československých občanů, kterým se koncem léta 1945 podařilo vrátit domů. Náčelník hlavního štábu divizní generál Boček sice okamžitě 10. října 1945 poslal sovětskému maršálovi Žukovovi telegram, že podle dostupných informací v Ratiboři ve Slesku je vězněno rudou armádou asi 50 československých občanů. Mezi nimi jsou například doktor Vološin Augustin, štábní kapitán Petrov Nikolaj, profesor Kopecký Platon a další osoby, které jako českoslovenští občané podléhají československé jurisdikci. A žádal o provedení opatření k urychlenému předání těchto osob československým úřadům. Tejdejší nejvyšší sovětský vojenský představitel v Evropě však podle všeho ani neodpověděl. 12. října 1945 se tragédií odvlečených zabývala vláda. Opět však zjevně především na naléhání slovenských politiků. Zápis jednání je totiž příliš výmluvný. Propuštění osob zajištěných sovětskými orgány. Náměstí Kursíny poukazuje na to, že podle docházejících zpráv propouštějí sovětská místa maďarské a polské zajatce a zajištěné osoby ve větších počtech, kdežto o Češích a Slovácích nelze tvrdit totéž. Jde hlavně o osoby slovenské národnosti, které byly zajaty nebo zajištěny. Ministerstvo zahraničních věcí by mělo toto propuštění urgovat naléhavě, neboť dosud nezískalo žádných konkrétních zpráv. Státní tajemník dr. Vlado Klementis konstatuje, že je nutno rozlišovat mezi civilními osobami a válečnými zajatci. Pokud jde o civilní osoby, intervenuje se již od košické doby a již tam odevzdal velvyslanci Zorinovi seznam asi 5300 osob, z nichž asi 2,5 tisíce byli Slováci. Od té doby se urguje odpověď někdy až čtyřikrát týdně. Náměstek Kursiny sám přednesl věc také kdysi lidovému komisaři Višinskému. A od té doby došlo nejméně k 20 urgencím. Sověty dali zásadní souhlas k uvolnění a žádali předložení seznamu. Ministerstvo zahraničních věcí předložilo tyto seznamy, které dostalo jednak od různých delegací, jednak od státní bezpečnosti. Sověty přislíbili nyní, že z jednotlivých táborů vyberou Čechy a Slováky a že je uvolní. Při svých intervencích poukazuje Ministerstvo zahraničních věcí na to, že není dán právní podklad pro zajištění. Pokud jde o vojenské osoby, dostal státní tajemník asi před 6 týdny od velvyslance Zory na zprávu, že se z válečných zajateckých táborů vybírají Češi a Slováci, kteří sloužili v maďarské nebo rumunské armádě, pokud jsou československými občany a uvolňují se. Ministerský předseda Zdeněk Fiedlinger souhlasí s tím, že se tato věc musí urychlit. Pokud všem, jde o osoby internované v Sovětském svazu, zavinili tento stav sami potud, že při čistce... Která byla kdysi provedena ještě před ustavení vlády v Košicích, buď neobstály při zkoušce, nebo sami z různých důvodů nechtěli být zařazeni do Československé armády. Státní tajemník Lichner zdůraznuje, že nejde o tyto osoby, nýbrž o civilní obyvatelstvo, které bylo zajištěno a dovezeno za boju na Slovensku a zejména o celé pracovní skupiny Slováků z maďarských pracovních táborů, a vláda činí poté toto. Usnesení. Vláda ukládá ministru zahraničních věcí a státnímu tajemníku v ministerstvu zahraničních věcí, aby vše možně působili k brzkému propuštění Slováků a Čechů, kteří jsou dosud internováni v sovětských internačních táborech. Zejména pokud jde o osoby civilní, internované za bojů na Slovensku. A o Slováky, kteří tvořili pracovní skupiny v různých maďarských pracovních táborech. O výsledku svých intervencí nechť minister a státní tajemník podají vládě co nejdříve zprávu. Klementisovo tvrzení, že již za košické doby Předal sovětskému velvyslanci seznam více než pěti tisíc odvlečených, nevyhlíží příliš pravděpodobně. Československá vláda tehdy působila v Košicích jen měsíc a neměla ani potřebné administrativní prostředky a ani čas na vypracování takto obšírného dokumentu. Ostatně žádný takový seznam z této doby dosud nebyl nalezen. A vypadá to spíš na Klementisovo blafování, mající uklidnit slovenské nekomunistické členy vlády. Klementis informoval sovětského velvyslance Zorina o usnesení vlády až po deseti dnech. Do záznamu o schůzce 23. října 1945 potom uvedl. Informujem, že se vláda i formálně usnesla znovu a naléhavou urgovat prepusteně zatknutých Čechů a Slováků a znovu poukazujem na politické pozadě věci. Zorin hovorí, že napřík jeho depešia o odoslaní zoznamov nedostává odpověď. V duchu usnesení vlády dal Klementy z 2. listopadu 1945 ještě pokyn poslat československému velvyslanci v Moskvě Jiřímu Horákovi telegram, aby v Lidovém komisariátu zahraničních věcí Sovětského svazu urgoval za prvé propuštění internovaných Čechů a Slováků a za druhé přestěhování volínských Čechů do Československa. Usnesení vlády bylo pravděpodobně sděleno sovětskému velvyslanci 3. listopadu 1945 rovněž noutou. V zápětí NATO se na ministerstvu zahraničních věcí zrodil návrh Nóty, schrnující situaci a požadující od sovětského svazu urychlené zásadní řešení. Závěr návrhu Nóty byl skličující. Není dále pochybností, že neřešením této vážné otázky, hluboce zasahující do života velkého počtu československých rodin, dostává se vítaného materiálu skrytým reakčním, protidemokratickým a protisovětským živlům, které využívající pochopitelného roztrpčení občanů k zatčeným blízkých, pokoušejí se rozvíjet skrytou propagandu jak proti rudé armádě a sovětskému státu, tak proti demokratické linii politiky československé vlády. Poukazující na její zdánlivou neschopnost přesvědčit sovětskou vládu o nutnosti uspokojivého řešení této otázky. Československé úřady mohou jen těžko čelit trvalému účinku této propagandy po ukazem na to, že se sovětskými úřady o věci jednají, a doufají ve zdárný výsledek jednání. Vzhledem k všemu, co bylo řešeno výše, ministerstvo zahraničních věcí prosí snažně velvyslanectví, aby znovu vyložilo své vládě závažnost této otázky pro československou vládu a jejího brzkého a uspokojivého řešení. Málo který dokument vypovídá tak výmluvně o tragické bezvýchodnosti pro sovětské orientace Československa po druhé světové válce. Nezbývalo než sovětský svaz snažně prosit Klementis však návrh Nóty neschválil a rukou ministerského úředníka je na konceptu připsáno. Vzhledem k rozhodnutí pana státního tajemníka zatím AA. Poukazování na možné ohrožení sovětských politických zájmů v Československu v důsledku nepříznivého ohlasu, který z vůle sovětských bezpečnostních orgánů zbuzovala v československé veřejnosti, na představitele Sovětského svazu nijak však nepůsobilo. Sovětská totalitní politika si nikdy nelámala hlavu Negativním dopadem svých silových rozhodnutí a odpor překonávala jednoduše ještě většími represemi. Sovětský svaz vždy chtěl být především obávaným a celý systém sovětské společnosti se udržoval právě neustálým zastrašováním a potíráním nepřátel všude kolem, bez ohledu na veřejné mínění. Nářek československých komunistů nad ohrožením jejich plánů příliš necitlivými sovětskými represemi proto nepochybně vyvolával u sovětských politiků jen pobavený úsměv. 12. listopadu 1945 předal československý velvyslanec náměstkovi sovětského lidového komisaře zahraničních věcí Vyšinskému Adem Memoa s připojenými seznamy československých občanů internovaných sovětskými orgány na území Československé republiky, obsahujícími 1967 jmen z východního a středního Slovenska, dále seznam osob z českých zemí a konečně seznam 29 Rusů, Zřejmě rovněž československých občanů. Počty občanů jednotlivých národností samozřejmě nezahrnovaly všechny odlečené, ale patrně šlo pouze o osoby, které se ministerstvu vnitra zadím stačilo prověřit a nenašlo proti nim nic, čím by mohlo intervencím v jejich prospěch zamezit. Vyšinský přijal československé ad memoir a opět se nic nedělo.